Buďte zdraví. Vítejte u třetí fáze rehabilitace po plastice předního skříženého vazu. Přibližně od 7. do 12. týdne probíhá třetí fáze rehabilitace. Na jejím začátku byste měli mít plný rozsah pohybu v kolenním kloubu, jak do jeho propnutí, tak do jeho pokrčení. A 100% zátěž na operovanou dolní končetinu, hlavně ve stoji, by vám neměla dělat žádné obtíže. Pokud vystavíte koleno větší zátěži, už by nemělo otékat a proto volíme více silových cvičení. Cíle v této fázi zůstávají stejné jako v té předchozí, ale musíte mít stále na mysli, že štěp se hojí a dochází tzv. Revaskularizaci a proto je štěp náchylný k možnému poškození. Proto varuji, abyste nezačínali s nějakou rizikovou aktivitou, jako je například jízda na bruslích, běh v nerovném terénu, anebo sporty, při kterých je častá změna směru pohybu v kolenním kloubu. V této fázi je ideální začít chodit plavat, ale volte pouze kraulové nohy, protože technika prsou není pro operované koleno vhodná. Většina cviků v této fázi probíhá na cvičební podložce anebo ve stoji. Pro zvýšení obtížnosti používáme silnější posilovací gumy anebo tyto nestabilní podložky, které vám nasimulují nerovný povrch terénu. Oblékněte se zase do cvičebního a jdeme na to. Stoj na jedné dolní končetině jsme si ukázali předcházející fázi. Nyní stížíme o přidání balanční podložky. Položíme celým chodidlem nohu na balanční podložku, pokusíme se na ní postavit. Můžete se něčeho ještě přidržovat ze začátku, ale cílem je určitě udržet balanc pouze pomocí stabilizační funkce celé dolní končetiny. Můžeme si zase hlídat pánev, chvíli vydržíme, dejme tomu ze začátku jenom 3 vteřiny, jdeme zpátky dolů a můžeme vystřídat nohu. Cílem je určitě vydržet co nejdéle. Jakmile budete cítit, že ztrácíte kontrolu nad pohybem, zase si na chvíli odpočiňte. Pravidelně dýcháme, snažíme se mírně zpevnit břišní svaly, tak aby se nám pohyb nepřenášel do beder. Mírně podsadit pánev, udržet pánev vlevo vpravo stejně vysoko a koleno by zase mělo směřovat, nebo osa kolena by měla směřovat mezi druhý a třetí prst nohy. Ještě půjdeme dvakrát na každou nohu. Pravidelně dýcháme. A zase si pomůžeme i zrakem, že zaměříme vlastně na jeden statický bod. Když se tím zrakem trochu opřete a je to pro vás zase o něco stabilnější. Tak a můžeme přejít k nácviku dřepu. Nyní si ukážeme správné provedení dřepu. No, my si dáme mírně ze široka, od něco víc, než máme širokou pánev. Chodidla budou rovnoběžně, tak aby se nám lépe korigovala kolena. Váha po celou dobu provedení je jak na špičkách, tak na patách. To rozložení by mělo být symetrické. Mezi pravou a levou dolní končetinou mělo by 50-50% váhy. Když jdeme dolů, je tam tendence vždycky jít mírně dopad. Na to si dávejte pozor. Nechoďte kolenama před špičky, spíš se snažte držet nad středem chodidla. Zadek mírně dozadu, jako když si dáte na záchod a dávejte si pozor, kam směřuje osa kolen. Protože by měly jít mezi druhý a třetí prst. A hlavně při tom návratu je vždycky tendence ty kolena zavírat dovnitř. Na to si dejte velký pozor. Opakujeme zase minimálně 8krát a musíte si při tom dřepu hlídat postavení hlavy, aby nedocházelo k záklonu, kdy koukáte dopředu. Musí být prodloužení, temeno musí být prodloužení páteře. A zpátky nahoru.
ještě provedeme aspoň třikrát. Ruce. Nemusím mít celou dobu před sebou. Ty mi pomáhají, když jdu dolů, posunu těžiště. Ale zase nezvedat ramena k uším. Dávajte se na to pozor. A pokud byste měli tendenci pořád padat do zádu, nechoďte do tak hlubokého dřepu, anebo se ještě podlužte paty, například nějakou další podlužkou. A tenhle dembel už navíc. Nyní si ukážeme přenášení váhy ve dřepu. Nohy si dáme více ze široka, ale chodidla stále jsou rovnoběžná. Nevytáčíme zbytečně ven. Jdeme do mírného podřepu, kolena se snažíme držet stále vzadu, tak by nám neutíkaly dopředu, aby jsme je nepřetěžovali. Hlavu si hlídáme vytaženou temenem hlavy a jdeme ze strany na stranu. Zase záleží na tom, jestli vás koleno začne bolet, jestli zvládnete přenést plnou váhu v tom podřepu na operovanou dolní končetinu. Cílem tohoto cviku je zvednout a odlepit vzdálenější nohu, tady vydržet v tom podřepu a jít zpátky. Jdeme na druhou. Zase můžeme začínat pomalým plynulým pohybem. Přidáváme výdrž 3 vteřiny, kterou potom můžeme dále zvyšovat. Koleno by zase mělo směřovat, osa kolena by měla směřovat mezi druhý a třetí prst. Páteř napřímená. Břicho aktivní, hlava vytažená. Cvik opakujeme minimálně 8krát. Ještě jednou vystřídám. A jdeme dál. Nyní zkombinujeme dřep s výpadem vzad. Postavíme se zase trošku více než na šířku pánve. Nohy máme rovnoběžně. Je to stejné, jako když jsme prováděli předtím dřep. Ale po dřepu přidáme výpad vzad. Jdeme mírně kolenem dolů, jak byste se chtěli dotknout podložky. Zvedneme zpátky do dřepu. Narovnám a druhá noha vystřídám. Koleno dolů, zpátky do dřepu. Střídáme nohy. Vydáme si podsazenou pánev, napřímený trup. Neutíkáme dopředu, snažíme se být narovnaní. Do dřepu s výdechem nahoru. Pojďte ještě zádem na každou stranu, ještě třikrát. Je to větší záběr, protože to kombinujeme se dřepem. Teď jsem jeden vynechal, tak si dáme dva. A ještě vystřídáme. A jdeme dál. Nyní se ze stoje pokusíme dostat do kleku. Pokud vám to nebude činit obtíže a koleno vás nebude bolet, můžeme začít cvičit na čtyřech a v kleku. Do toho kleku se dostaneme tak, že neoperovanou dolní končetinu dáme do zádu a jdeme pomalu dolů. Opíráme se nejdřív o neoperovanou dolní končetinu. Potom se pokusíme přidat operovanou. Pokud zjistíme, že nám to dělá obtíže, že nás to koleno ještě bolí, můžeme podložit polštářkem. Ale ten musíte dát i po tu neoperovanou dolní končetinu, aby kolena byly ve stejné úrovni. Přelezeme na čtyři, ruce si dáme do úrovní ramen, kolena pod kyčle, hlavu vytáhneme, snažíte se prsty co nejvíc roztáhnout do vějíře, opřít se do všech deseti prstů a tak odlehčit mírně zápěstí. Většina lidí ten tlak přinese jenom na zápěstí a pak i ty zápěstí zbytečně bolí. Doopravdy se snažte využít těch prstů, opřít se do dlaní a hlavně do těch prstů. Hlavu vytáhneme, snažíme se vytáhnout mírně z těch rukou, odtlačit se od podložky, hlavu vytáhnout, očima se díváme sem, ne před sebe, aby jsme neměli záklon v krční páteři. Kolena máme trošku více od sebe, než jsou kotníky. Nohy si dáme na špičky a plynule pomalu odlepíme kolena, zároveň obě dvě od podložky. Zpevníme břicho, aby jsme se neprohli v zádech.
mírně podsadit spíš pánev a dýcháme. V této pozici vydržte co nejdéle a čas se snažte zvětšovat. Začínáme na nějakých 3 vteřinách, kdy se aspoň 2x, 3x nadechnu a vydechnu, jdu zpátky, jednu ruku vyklepu, druhou ruku vyklepu a jdu znova. Čas ve výdrži se snažíme zvětšit až například celé minuty. Můžeme několikrát opakovat, ale jakmile budete mít pocit, že ramena vám utíkají směrem k uším, vynechte tento cvik a přejděte k dalšímu, protože ramena už jsou unavená. Využijeme pozice v kleku a pokusíme se posílit přední stranu stehen a zase zvětšit o něco pokrčení v kolenních kloubech. Ten cíl bude v tom, aby jsme se jižděmi dostali na paty. Pokusíme se postupně sesedat na paty. Záda se snažíme udržet rovně, zpevněné břicho a jdeme pomalu zpátky. Pokud jste v takové fázi, že ještě nejste schopni přímo dosednout, běžte do mírného tahu, nechoďte přes bolest a tam se snažte chvilku vydržet. Můžete využít i toho, že půjdete do prvního tahu, mírně zpátky, kdy aktivujete stehenní svaly, pomalu se snažíte dostat zase zadkem až na paty. Mírně zvednu a zpátky položím. Se opakujeme 8x. Můžu se dostat až do napřímení a znova dosedám. Neměli byste zase cítit bolest. Pokud tam je, odložte tento cvik o pár týdnů a zkuste ho potom zase znovu. Určitě jste si všimli, že se při tomto cviku mírně předkláním v kyčlích. Samozřejmě se dá tento cvik dělat i tak, že zafixujete oblast pánve a kyčlí a jdete v tímto způsobem dozadu, ale ten už je velmi náročný na funkci stehenních svalů. A samozřejmě u toho musíte celkově stabilizovat kyčelní klouby a i ty kolena. V kleče si ukážeme ještě jeden cvik na protažení svalů přední strany kyčelního kloubu. V kleče si dáme jednu nohu do nákroku, srovnáme si chodidlo, koleno, kyčel, dáme si ruce v bok, tak aby pánev byla ve vodorovné poloze, aby jsme nezvedali jeden bok vůči druhému. Pokusíme se podsadit pánev aktivitou břišních svalů, vzadu si můžete dát nohu na špičku, mírně se opřít do té špičky, jako byste chtěli stáhnout zadek, podsadit pánev a protlačit kyčelní kloub směrem dopředu. Ten tah by měl být cítit na přední straně stehna a třísla. V této pozici chvíli vydržte, snažte se mít napřímený trup, napřímenou páteř, vytáhnout hlavu vlastně temenem hlavy ke stropu. Vydržíme 15 vteřin a kdyby nikdo necítil ten tah na té přední strany stehna, můžeme maličko protlačit kyčel ještě vpřed. Ale dávejte si pozor na to, abyste se zbytečně neprohýbali v zádech. Vystřídáme druhou nohu. Zase se srovnáme. Zadní noha na špičku, pánev do vodorovné polohy. Podsadím pánev, vytáhnu temenem hlavy, páteř ke stropu. Stáhnu zadní jižďový sval a můžu protlačovat zase kyčelní kloub dopředu, cítím tah na přední straně kyčelního kloubu, mírný tah stačí, vydržím 15 vteřin, můžu přidat, pokud necítím tento tah. Po 15 vteřinách se vrátím zpátky a musí odpočinout. Na začátku tohoto videa jsem říkal, že třetí fáze trvá od 7. do 12. týdne. Od 13. týdne začíná čtvrtá fáze, a ta je specifická k danému sportu. Zařazujeme do ní zejména plyometrický trénink pro zvětšení výbušné a dynamické síly. Pokud takové požadavky nemáte, pokračujte v již zavedeném cvičení a nebo se na nás obraťte v naší rehabilitaci Rehasport.